Tak Bimbi, jdeme, pojď. Je krásně, zítra bude pršet, tak pojď honem. Pojď, kam se jdeš, prosím tě. No Bimbuko, no jdeme. Pojď honem, pojď jdeme. Pojď Bimbuko, no jdeme pěkně. No honem, pojď, jdem. Pojď Bimbi, tak honem pojď. Pojď honem, rychle. Honem, utíkáme. Honem, pojď. Honem, Bimbi, jdeme. Tak to máš dobročinky, viď? To ti pančka dala dobročinky. No dobrý. No ty máš dobrůdky. No dobrý. Tak. A ještě vememe. Bimbiku, ještě. Tak, panička dá. No. Takže nebudeme tlustý a tak zase budeš mít dietku zítra, jo? No, tak jo.